fotbalista Jungles, mami, díky moc za ten fotbalový míč, to je naprostá paráda, tyjo, konečně si tady můžu takhle čutat do míče, juhu, díky moc, tohle je ta nejlepší dárek, co si mohla dát, konečně se můžu zase tady vylepšovat v nějakých těch skillech. Jo, Jungle, hlavně mě ti netrefí, jo, teď to bylo faust. Neboj se, mami, od teďka budu nejlepší fotbalista v Brookhavenu, haha, když zvládnu být super hrdina, tak tohle bude naprostá hračka, haha. Hey, mama, říci, jsem jak došla u popelnice, radši ne, on by se tady spojoval s mývalem, kašlu na to. OK, jsem teďka ready na obří přímák, počkat, no mám ještě trénuju, no, tak promiň. Jsi úplný noob, Jungle, ale trénuj, co to je, tohle je fakt ustuda. Pozor, bomby! Bomby! No dobře, nebyla to taková bomba, ale ježiši, ale ne, jede mi to k sousedovi. Moment. Mami, jak se zastavuje ten míč? Ježiš Maria, jak to mám teďka zastavit? No nic, to bude. Pardon, paní, to jsem nechtěl, on mi tam prostě skočil. Paní, co to je, švejde, co jsi to provedl? Au, promiňte, radši jedu teda, nechte mě, já jsem to nechtěl udělat. Mami, au, tohle šlupka. Jungle, jsi úplně v pohodě? Já myslím, že jo, mami, myslím, že jsem úplně v pohodě, ne? To není dobrý, ježišmarja, on je úplně na patrač, co budu dělat, tohle není normální, to vypadá úplně hrozně. No jo, mami, já si myslím, že jsem úplně v pohodě. Trošku jsem jako nabořený, ale jsem super hrdina. Myslím si, že se mnou se vůbec nic nestalo. Jungle, protože jsi zase neviděl. Startuju tank a jedeme rychle do nemocnice. Já nevím, mami, ale mně přijde, že nemám ani škrábanec. Kde mám ten tank? Kde jsem ho zase zaparkoval, já nevím, kde je. Já ho nemůžu najít, Jungle, a ty tady zatím umíráš. Ne, ty určitě neumíráš, to bude dobrý. Mami, co tady jančíš? Ježišmarja, ty jsem úplně v klidu. Co? Tak já se jdu podívat. Ne, co když ty bys omdlel, ale zůstaň tak, jak chceš a já najdu tank, jo? Nechci nic říkat, ale kde ta máma je? Nebyla tady, kde nechala ten tank? Jungle, zachránám si, ne, no, no. To snad to je už znova. Jungle, promiň, počkej, už jdu pro tebe. Ne, mami, počkej, ne, nedělej to, mami, ne, ne. To byla šlupka. Jungle, už si jdeme. Mami, jestli jsem byl aspoň trošku v pohodě, tak teďka už v pohodě vůbec nejsem. To jsou montéři, oni tě dají dokupy. Co? Mám docela strach, mami. Neboj se, teď jsem to ťukla. Jungle, jdeme rychle do nemocnice. Pane doktore, jsme v háji, Jungle, jedno padr. Ale jak to myslíte? Ježiš, co to je? No tak všechno to mluvím, pane Alžemarine, dá se s tím něco dělat? Pane Alžemarine, nechci nic říkat, ale já se cítím úplně v pohodě. Jungle, to jsem si neviděl svůj obličej. Co? Můj obličej? Jungle, proto jsem ti to nechtěla říkat. Počkej, já mám víc s obličem? Ne, pane Alžemarine, já to chci vidět. No, když se takhle to koukám, tak... Urgentní příjem, okamžitě s tím musíme jít něco udělat. Rychle. Zrovna teďka všichni mají pauzu, co budu dělat? Přemýšlej, moment. Pane Alžemarine, to nebude vůbec nutný. Ne, rychle si lehni, tohle je dost nutný. Lehni a nejedeme. Jste si jistý, pane Alžemarine? Jo, okamžitě na operační sál. Sledovat, jsem nervózní. Ach jo, starostlivý matky. Pane Alžemarine, jak to vypadá, rychle chci informace. Rozmyslete si to, jestli chcete vidět svého syna v takovémhle stavu. A proč bych jako nechtěla? Váš syn bohužel nebude už vypadat tak, jako předtím vypadal. To mě nezajímá, ohně ty to naboje. Jungle, pane bože, co to je? Mami, jsem úplně v pohodě, já se trošku cítím nějak divně. Nevím, jestli se mi trošku nezabotala hlava, jak mě srazilo to auto a pak ty dvakrát ještě tím tankem, ale cítím se nějak divně. Já jsem říkal, že... Zkrapni! Dobře, tak já jdu. Mami, jak jsem byl teďka na tom operačním sále, tak jsem si vzpomněl, že mám doučko dneska, myslíš, že to stihnu? Jungle, já pevně doufám, že to nestihneš, jinak se tam všichni vyděsej. Co, mami? Jak to myslíš, vyděsej? Jo, jak už se o mě všichni báli, jasnáčka, pohodě. Mami, jdeme domů, musím si teďka zbalit věci. A musím na ně pomenout, jo, protože tohle bude hodně velký zděšení. No nic, mami, jsem zbalený a těším se na doučko, to je fakt jako divný, ale já se normálně těším do školy, to je parádička. Jungle, to se nemyslíš vážně, ne? Já se tady asi nebudu pobyt.
pliju, to je hnus! Mami, jak to myslíš, hnus? Však jsem normálně oblečený, úplně ve formě, krásně, už se těším do školy! Okamžitě, ale okamžitě si ten batěl, co jsem ti koupila, nebo strašku! Ach jo, no dobře, dobře, já se hrozně těším do školy, tak jo, vezmu si ten baťužek, co si dala. Okej, školáček, jungle se naprosto ready, haha, skoro se mi tam ty učebnice nevejdou, ach jo. Zavíjíš, jak tady růžová ty jenom, lečej mi za chvilku po té přijede, tak dělej. Ale ne, počkat, okej, já jsem se na to ještě nepodíval, to bude určitě v pohodě, já určitě vypadám normálně, trošku jsem to odkládal, protože se fakt strašně bojím, všichni byli strašně vyděšený, ale to bude... Cože? To je hnus, to je hnus, ježišmarja, půj, musím si napočít hlavu do záchodu, třeba to bude tím, ukáž, je to lepší? Ne, je to pořád stejný, pomoc! Toba, přijde pozdělat to doučko, za chvíli začíná škola, musíme se připravit. Jungle, prostě jsou točený zády, co se děje? Ne, okej, teďka bude možná Jamie trošku vyděšený, ale ne, to bude určitě v pohodě. Jamie? Co to je, obluda? Dělej se, dej do auta, vypadni auto, rychle! Jo, to je jako s tímhle obličejem, to je konec, to je prostě konec, jak má tady fungovat s takovýmhle ksichtosem, však vypadá úplně hrozně, a to mám jít teďka jako do školy, s tímhle obličejem mám jít jako do školy, však to bude totálně ostuda, všichni se mě budou bát, budou totálně vyděšený. Mám ještě jeden problém, jak se dostanu do školy, mami? Jungle, rozhodně ne. Tak jo, mami, já s tímhle obličejem. Jungle, musíš. Tak jo, no dobře, nahazuju hnusnej ultra speedbot. Jo, nehodil jsem salto, protože jsem tak vyděšený ze svého obličeje, že dneska jsem se na to fakt vykašlal. A myslím si, že budu rád, když normálně přijdu do školy a někdo se mě nevyděsí. Co to, obluda, utíkejte pryč! Ach jo, tak to mi pěkně začíná. Myslel jsem si, že tady tím růžovým baťuškem to tady trošku napravím, ale vůbec. Okej, horší už to být podle mě nemůže. Běž pryč, ty obludo! Pane učiteli, to jsem já, Jungles! Pane odsud, ty tak budeš napadat školu! Já jsem Jungles, já jdu na doučování, Jungles od Junglesový mámy! Junglesy, jsi to opravdu ty? No jasně, že jsem to já, pane učiteli, měl jsem nehodu a teďka vypadám takhle! Takhle tě ale do školy nepustím, počkat, to musíme nějak vymyslet, abys tam neděsil ostatní žáky! Moment, mám nápad! Pane učiteli, jste si úplně jistý? Neboj se, tohle dělám běžně. Jako fakt? No moc ne, ale dívej. Pane učiteli, to je paráda, takhle mě nikdo nepozná. Nepozná, že jsem jiný Jungles. Nepoznají vůbec, že jsem Jungles, ale pohoda. Tak jo, můžeš jít do školy, Junglesy. Vyřešil jsem to. Juhu, paráda, jdu do školy. Tady není vstup. Pane učiteli, já nevidím. Tak jo, tohle bude ještě těžší, ale aspoň se mě nikdo nevyděsí. Tak jo. Teďka pomaličku prostě půjdu a dostanu se zpátky do třídy. A doufám, že už se mě nikdo nebude bát. Nic, dostal jsem se do třídy. Docela parádička. Já jsem tak šikovnej. Takže žáci, otevřete si učebnici na straně 31 a budu dneska zkoušet. Škola je za chvíli tady, tak potřebuji vědět, jestli jste připraveni. Hele, Jamie, bez lišení, pak prosím jít domů, nevím, proč jsi tak vystrašil. Nejsem Jamie a nechtě prosím tě bejt. Promiň, ale já přes tu krabici nevidím. Hele, Jamie, vezliš je potom domů? Pane učiteli, já potřebuji na záchod. No dobře, Jamie, běž. Pomoc, utíkám, pryč, utíkám domů. Ach jo, tohle bude fakt těžký. To jsem teďka přišel jako o kamarády a o všechno. Já bys tak přijdu o svoji holku. Jungles k tabuli. No paráda, ještě tohle do toho. Dobře, pane učiteli, už jdu. To je horší a horší. Jo, tohle fakt nepůjde. Je čas něco zmerčit. Já se tak těším, no dobrý. Naval to auto, haha. Ach, to je paráda, dokonce jsem se dostal na záchody. Jo, s tou krabicí to fakt není sranda. Počkat, co to? Ne. Moje mývalovský super schopnosti zrovna zaznamenaly nějakou nekalou aktivitu. Vypadá to jako loupež auta, musím tam rychle. Au, ježišmarja, au. Dobrý, myslím, že jdu dobře. Ježiši, okej, musím se tam dostat, musím rychle chytnout toho lupiče. Kde ten lupič může být? Musím ho najít. Au, myslím, že jsem ho našel. Au. Co děláš? Rozflákal si auto. Já si mě nepoznáváš, ale já jsem Jungles a zrovna si okradl tamhle tu paní, která tam pořád leží na chodníku. Okej, tu za chvíli zachráním, ale teďka vyřídím tebe. Okamžitě jí vrátíš to auto. No to víš jo.
Au, počkat, jsou dolně tu krabici, já už zase vidím, já mám oči, paráda! To si neměl dělat, chlapičku, tohle to je konečná! Hejá! Tak jo, kde je ta máma, už tady zase čekám věčnost! Henry, už jsem tady, jahy! Zase ťukne! Ach, to je ostuda, mami, už jsem tady! To jsem rád, že jdeš pro mě, tyjo! Bych se jinak nedostal domů, i když je tu kousek, tak přece nepůjdu pěchané! S tímhle obličejem bych vyděsil celý Brookhaven! Řekli, takže Jamie pokakal, jako se na tebe vykašlal, nebo co? No mami, už tomu asi tak bude! No tak tady to máš, mami. Všichni se mě bojí. Už ani nemám kamarády kvůli tomuhle obličej. Co jako teďka takhle budu dělat, mami? Jengli, teď ti napadlo, že večer máš rozhovor s tím starostou. Co? Mami, takhle tam přece jít nemůžu. Ne, mami, to fakt už horší být nemůže. No, vlastně může, protože tam jedeš tou svojí holkou novou. Co? Ne, tak to bude rozhodno, ona se se mnou rozejde. Ona se se mnou rozhodně rozejde. Až uvidí tenhle hnusný obličej, tak se mnou rozejde. Já takhle už nechci vypadat. Jengli, to bude v půjde, to si nikdo nevšimne. Když je to farinus. Mami, já jsem tak v nervu, že si nedám vůbec nic, musím to nějak vymyslet, ten rozhovor je pro mě důležitý, docela životně důležitý, konečně se budou bavit o mé kariéře a takhle vůbec nic, co budu dělat, musím něco udělat s tímhle ksichtem, dědula, proč se to nenapadlo rovnou, protože to zase dopadne, ne, dědula je moje poslední možnost, už mě hodněkrát pomohl, někdy to pokazil, ale třeba mi teďka pomůže, ok, budu se za dědulou. Moment, no tak, zvedni to, dědulo. Jungle, si to děláš teďka, chlapi, jde. Hele, dědulo, potřeba bych pomoc, pomůžeš mi? A s čím? No to radši nechci ti říkat, protože by ses vyděsil, pomůžeš mi? Jo, dobře, stav se za mnou. A neruším tě? Ne, já si teďka, já nic nedělám, jo, můžeš se stavit, čau. OK, valím za dědulou, honem. Jako nevím, ale ten Jungle by se možná mohl naučit loučit, protože mi zase neřekl trouba. Tak jo, jsem tady. Normálně nezvoním, ale dneska bych radši zazvonil, protože jako takhle přece on by mě bez tak napadl, nebo by mě chtěl zastřelit. OK, zazvoním radši. Dědulo. Dělej, tak kde seš? Tomu to trvá, ach jo, co budu dělat? Já fakt dlouho čekám, kašlu na to, dědulo, kde seš? Co to je tady za havěť? Já tě zeštějím tě, vypadni z mýho bajáku. Dědulo, co blbneš? Vypadni ti je ta havěť. Dědulo, to jsem já, jsem to já, Jungles, nepoznáváš je podle obleku? Kdo si je, co si udělal Junglesem, já Junglesem poznám tý nejší Jungles. OK, řeknu ti teď něco, co ví jenom Jungles, jo? Nemožné, ale zkuš to, máš 3 sekundy, pak tě odpráškňu. Vyťapeťu, tady s tebou čej baják. Slíbil jsem ti s mámou rande. Ty a máma, rande, slíbil jsem ti ho, pamatuješ? Jakože to jsi opravdu ty, co se děláj? Dědulo, v rychlosti, měl jsem nehodu a tohle se mi stalo s mým obličejem. Potřebuji prostě pomoc. Nemůžeš mi nějak pomoct s mým obličejem, abych zase vypadal jako fešák Jungles? Jo, já vím, že si myslíš, že jsem aj předtím vypadal jako obluda, ale tohle je naprosto špatný. Ach, Junglesi, dej mi chvilku. Vlnkované broušení a opakem chápu, dobře. Dobře, počkat, otočím jíst, tak, no dobře, zajímavé věci. Dědulo, už jsi na to přišel? Já teď dělám normální denní aktivity. Co? Dědulo, já ti teď celou dobu prosím, jestli mi pomůžeš a ty se koukáš na telku a čteš knížky? Tak jo mi, čím zapomněj, no dobře, jdeme na to. Dědulo, jsi si jistý? Nepřitíží mi tohle, proč teď děláš takový lektvar? Jungle, si řeknu ti jedno, horší už to být nemůže. To je fakt, no dobře, ach jo, dobře, budu tady čekat. Budu čekat, až udělat tenhle lektvaros. Lampa, hustý, to nefunguje, OK. Co kdyby si dal běh schody? OK, tady se zatím vytrénuju, ale k čemu mi to je, když má tak hnusný obličej? Jungle, si už to mám. Juhu! Co to je? To vypadá docela dobře, a ta barva mě docela láká. Jungle, si dobrou chuť. OK, dědulo, mám to. Jsi si fakt jistý, že mi to nic neudělá? Kdyby ti to nic neudělal, tak vypadáš pořád stejně a určitě ti to něco udělá. To je fakt, no. Dobře. To je docela síla. Co jsi tam dal?
Já nevím. Počkej, jak to myslíš, že ne... Co se to se mnou děje? Co se to se mnou děje? Pomoc! Ježišmarja, asi mě praskne hlava! Už to funguje, Džongoši, už to funguje! Pomoc! Dědulo, tak co? Jak vypadám? Řekni mi to, jak vypadám! No, já si myslím, že... Já jsem děl, že pokazil. Jak to myslíš, že pokazil? Počkej, podívám. Ještě, co to je? To je ještě horší! Dědulo, ty jsi ještě přitížil! Teďka vypadám jak nějaký Mongolec! Co mám dělat? Teďka přece nepůjdu na rozhovor! Mongolec Jungles! Mám být Mýval Jungles a ne Mongolec! Co teďka jako mám dělat? Takhle přece nemůžu. Mě za chvilku mám nabrat moje holka! To mě jako takhle má nabrat holka! Však je to odporný, já takhle nechci vypadat! Já jsem úplně strašák do zelí! Jsem já, že jsem ti pomohl a měj se, Jungleši! Co? To saté jedulo! Počkej, nemáš ještě nějaký lektvar? Něco, co mi pomůže? Hej, mám tu ještě nějaký příšady, tak já... Zkusíme tu znova. Uf, tyjo, ještě že tak. Tak nic, musím na žákot. Co? Dědulo, nenechávej mě v tom. Ne, já musím na žákot. To nevíte si, pomáš, to bude spoust. No, tak a teďka jsem naprosto namydlenej. No dobře, chtěl jsem si pomoct a místo toho vypadám takhle, jako naprostá obluda. Musím ze sebe prostě udělat i tak Mývala a i ta ten rozhovor, protože to je prostě moje životní šance. Jak to vymyslím? Já prostě seženu převlek Mývala a udělám ze sebe Mývala, protože teďka Mýval nejsem, tak udělám ze sebe Mývala tím, že ho vezmu převlek Mývala. Dává to vůbec smysl? Nevím, ale je to moje poslední šance. Okej, běžím. Haha, jsem před obchodem, juhu. Ale ne, co to je? Co teďka budu dělat? Jestli mě takhle pozná, tak budu úplně v háji. Ne, ta by se mnou rozhodně hnedka rozešla, protože kdyby viděla, jaká jsem obluda, já musím pořád před ní vypadat jako naprostý princ krasoň. Tak jo, musím vymyslet nějaký plán B. Rychle. Moment. Jeden plán mě napadl. Dělej. Tak jo, dobrý den, paní. Já se omlouvám, že jdu takhle zadem, ale potřebuji nějaký oblek. No to snad ne, teď se mě doma všichni bojí. Okej, moje holka je pořád venku, takže musím se rychle nějak převlíct tak, abych vypadal prostě jako Mýval, aby se mě nelekla, jako Jungles. Okej, tohle bude těžký. Holky, to asi ne. Kluci, kde je oddělení pro Mývaly, prosím vás? Ono bude mimo. Halo, stávejte, potřebuji pomoc. Tak jo, budu to muset zvládnout sám. Musím najít oddělení pro Mývaly, ale to tady není. Pomoc, není třeba tady? Počkat. To je nějaký secret! Okej, tady určitě něco bude! Jo, jinak jsem to zamaskovat nemohl, ale konečně mám zase Mývalý ušiska, oči, všechno! Vypadá prostě jak Mýval! Tohle rozhodně projde! Ahoj, čau, promiň, že jsi tak čekala, ale ještě jsem se potřeboval dát dokupy! Já vím, jinak, že? Vypadám jinak! Co? Se do mě snad ještě víc zamiluje, však jsem zamaskovaná obluda. Co je ta obluda? Já jsem obluda. Ne, rozhodně ne. Já jsem chtěl říct, že já si spíš přijdu jako obluda. Hele, musíme rychle na ten rozhovor. Dobře, tak rychle utíkáme. Já jsem tak šťastný, díky moc, že tam budeš se mnou. Já jsem právě byl docela nervózní, že tam budu sám a teďka jsem docela nervózní, jak vypadám, ale díky moc, že mě podržíš. Tak jo, Jungles, jsem rád, že jsi přišel, že jsi vzal samozřejmě i svoji přítelkyni a hnedka se pustíme k rozhovoru, ne? Jo, já jsem taky strašně moc rád, že jste mě pozvali. Můj životní rozhovor. První otázka hnedka zní, proč vypadáte jako obluda? Však jsi říkala? To snad je, on je pryč. Takže pane doktore, vy říkáte, že když tam skočím, tak už budu v pohodě? Jo, Jungles, máme to ověřený. No super, tak jo. Takže zase budu normální Jungles, parádička, už se těším. Pane doktore, už jsem v pohodě? Už vypadám dobře. Jenom nějak mě bolí záda, pane doktore, jak je to možný? Nic, pořád to nefunguje, ještě jsme to zhoršili.